Čau, já jsem Richard ze Slevomatu. Mám tady dneska Natku. Čau, Natko. A Máru. A jdeme testovat dřevěný pucle, na kterých jsou písmenka a čísla. Takže vlastně skládáte ten obrázek a současně se učíte abecedu. Je to v toho vlhodou. Já už se budu pamatovat. Hele, 12, 13, jo? Tak čtyřka bude před pětkou, že jo? Jako nejsem si teď úplně jistý, Máro, že to děláš správně. To je divný, že tobě to všude pasuje, když jsi to nějak hacknul. Ale pak si nedělám slandu, jak to hackám všechno. Pucle mají od 20 do 60 dílků podle varianty, kterou si vyberete. V nabídce je motorka, auto, slon, pes, mašinka, kočka, žirafa, motýl, loď, traktor, had, hasičské auto, letadlo, bagr a vláček se zvířátky. Vláček se zvířátky má trochu jiný systém než všechny ostatní skládačky, protože na tom vláčku ta zvířátka mají čísla a na všech ostatních dílkách jsou písmenka. Jinak všechny ostatní skládačky mají na jedné straně písmenka a na druhé straně čísla. A co jsem to dala zpátky? Já už nevím. Sedíme tady tři dospělí a nemůžeme to složit jako. Moje skromná rada je vyfotit si to předtím na mobil a vidět, jak to vypadalo. Koukej, a Natálka přidá svůj díl. Koukněte, teďka máme celý vláček. Děkujeme za sledování. Odebírat náš kanál můžete tamhle v rohu nebo dole pod videem. Teď se koukněte ještě na tohle video. A jestli se chcete podívat na výběr hraček a podobného zboží na Slevomatu, tak klikněte sem. Yeah.